Slíbil jsem speciál za 500 odběratelů. Ještě jednou vám chci poděkovat za toto velké číslo, nesmírně si toho vážím a už se rovnou můžeme vrhnout na video. Jako speciál jsem slíbil na jednom videu, že budu číst vaše otázky. Do komunity jsem dal tento příspěvek. Jak ses dostal k železnici? No, to je celkem dobrá otázka. O železnici jsem se začínal zajímat jako malej, když jsem jel vlakem z Českých Budějovic do Českého Krumlova, tak mě to prostě nějak chytlo. Kolik ti je? 69 let. Tak určitě. Odhalíš se někdy? OK, je na čase to udělat. Včera jsem byl tak trošku v posilovně. Uděláš někdy stream? Určitě někdy v blízké době ano. Dokdy si myslíš, že budeš natáčet? Doteď. Na věky zůstaneme stejný. Natáčet budu, i když budu starý. Odkud máš nejvíce videí natočeno? Nejvíce videí natočeno mám z Hrdějovic. Kdy se mnou půjdeš šotit? Nevím, že bychom jsme se domlouvali. Dáš mi odběr a promo? Nejspíš ne. Hello darkness, my old friend. Budeme hrát vlakové hry na streamu? Vlakové hry na streamu budu hrát sám. Doteď mě bolí to měkké i na konci. Natočíš se mnou video? Ne. Jak vznikla přezdívka Nanuk 55? Konečně nějaká normální otázka. Vznikla tak, když jsem byl malej, tak jsem měl jedno auto a říkal jsem mu Nanukové auto. Nechceš odhalit svůj hlas? OK. Odhalko. No tak když to říkáš ty, tak to teda udělám. No tak jsme na konci videa, ještě jednou vám moc děkuji za 500 odběratelů, nikdy bych nečekal, že dáme takovéhle velké číslo. Pokud se vám tohle video líbilo, byl bych rád, kdybyste zvážili odebírání tohoto kanálu a vidíme se u dalšího videa. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmín peněz a slávy, dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, čumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen, do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme realizují.